Čau! Dnes tady budu s Terry hádat slova z našeho nářečí. Ale nebude to jen tak. Protože tady mám elektrický obojek. A ten budeme potřebovat, když to slovo neuhádnem. A ještě napiš to jméno dolů do komentářů. A já ti dám srdce, takže odkud vůbec jsme nebo jaký nářečí budem říkat? Ty budeš hádat hanácké nářečí. A ty budeš hádat něco mezi po našemu a trochu ostravštiny. Začne Tereska a já si beru obojek. Na každé slovo máme dva pokusy a když na podruhé neuhádneme, musíme si dát čok. Začni trošku zlehka, ok? Tohle slovo se teda skládá ze dvou slov. Vyjadřuje to jedno slovo a už si to několikrát slyšel. Budeš to určitě vědět. No. Zemský jabko. Brambora? Jo. Dobrý. To jako stačí, jo? A teď střídáme, jo? A teď střídáme. Tak já začnu z těžka, jo? Ne. Takže cipovina. Nějaká kravina? Jo. To se tady taky občas říká. To už není challenge, ale uhodla bys, co je cip? Jako nějaký blbec nebo tak? Ne, takže jako, že to jsou nemotorní havíři. Jo, takhle. Jo, že jsou třeba jako špatní jako havíři nebo co. Ještě nemáme šoky, to začíná zlehka, to je dobrý. Další slovo je chlesta. To je něco na těle? Nebudeš mi dát. Krk. Ne. Záda. Ne. Co to je? To je žížala. Ježíš, chlesta. No, prej. A bez tak to ani neznáš. Ej, ne, to právě tady používáme strašně. Oh my god, já poprvé vyzkouším tohle, jo. Ježíš, já si bojím za tebe. Oh. Je to nastavený na jedničku, takže začneme zlehka. A Tereska mi bude dávat teda ten šok, jo, takže... Jo, já to zmáčknu. Oh my god, já se bojím, no. Počkej, já tě nechci dotýkat, můžu? Jo. Ho, ne, to bylo až moc lehký. Tak dáme trojku. Jako, ale to jako mám zkusit, jo? Jo, jako jo. Tohle bylo až moc, to jsem skoro necítila. Já se počurám, já chci čurat bez tak. Ne, nechceš. Já budu muset měnit prostě radla, tak jo, můžu? Ok. To už je takový, jako bych ti někdo vzal jako vidličku. Ne, jakoby, že to je ostrý, ale cítíš to. Prostě to cítíš. Jdeme dál, Teresko. Ne, já to chci uhodnout. No, tak ti dám něco těžkého teďka. Ne, ale já jsem nedala těžký. Nedala, to je těžký. Migat. Jak? Migať, nebo migat. Je to jako, smyk, nebo smykat autem? Ne. Mrkat? Ne. Tak nevím, jako, koukej, když řekneš, migej odsud. Jako vypál, zdrhej, nebo běž, jo, odsud, zdrhej odsud. A to je debilní slovo. Radí, já se bojím. Radí, já se bojím. Já se taky bál, jdeme na to. Nebyla jsi ready. Já jsem se ale spíš lekla, to není tak strašné. Dobrý, že? Takže dáme na pětku. To je jak, ne, nedáme, tak na čtyřku. Pojď dál, Teresko, pojď dál. Já nechci dostat čok. Škarbal. Ježíš. A to jsou fakt těžký slova, Terinko. Hej, to jsou třeba úplně nejjednodušší, my to tady používáme před tebou. Škrábal? Škarbal. Není to přes to sítko? Ne. Co to je? To je jakože taková jako stará jako prostě bota, prostě jako škarbal, prostě škarbal. Takhle, prostě starý boty. Tak pojď já, jo? Teda vlastně rušok. No, takže na čtyřku, jo? Na... Au, ty jsi to oddělal. Ježíši. On podvádí. Já tě hejt. Já jsem moc toho zlomyslná. Jak se zasmál jako Cruella. To fakt tak bolí. Ne, jak by ti takhle brali kůži, takhle. Já ti teda dám hezký slovíčko teda. Ale já ti dám fakt jednoduchý. Pleca? Jo. Já mám pocit, že jsem to slyšela. Je to kus masa? Jakoby je to kus asi masa, jo? Nazývá se to tak. Jo, takhle. Jakože, aha, to byl tvůj první guess. To, co oděláváme z toho masa furt. Ne, no, tak co to je? Co to je? Záda. Co? No, proč záda? Co, to je dobrý? Já se mám chuť čůrat z toho. Ne. Já se vždycky leknu. Fakt vůbec nebolí, ale jakože já fakt prostě mám z toho takový strach. A tak teď bude fakt jednoduché. No, povídej. Troke. Jako trochu? Troke. Já nevím. To se nepoužívá. Drogy. Ne, to jsou necky. Co je necka? Necky. Co je necka? No jak na tom, že jo? Prali prádlo necky. Prostě na prádlo něco. Jako já jsem to slyšel to slovo hodně v písničkách českých. No ale i troky. V pohádkách. Ale troky vůbec jako. Pětka, jo? Oh my god, to teď mi to třepalo celým tělem trošku. Já se bojím. Bylo úplně rá. To teďko jako víc. Já s tebe cringuju hrozně. Tak pojď další. Je to podobný vlastně tomu předešlému, protože to tak zní podobně. Šmigni. Stichni. Ne. Ale je to tež takový jakože já ti šmignu. Jakože já ti švihnu, jakože... Ne, udeřím. No však? Ale to nemůžeš ale, takhle brát. Ale však, já jsem to řekl strašně dobře ve větě, ale... Jo, tak to se počítá. Dobře. Tohle slovo používala vždycky jenom babička, my jsme tady jako my to nepoužíváme. Ale už to před tebou říkala. Oringlata. Oh my god. To jsou brýle? Ne, ale jsi jako... Jak blízko. Jako kšandy? Co? Náušnice. Ježiš, kdo to vymýšlel? To jako budu šestku mít teď. Hej,
nevadí. OK, trošku disclaimer. Tohle doma určitě neskoušejte. My jsme trénovaní profesionálové. Šestku. Já se bojím, že pak nebudu hýbat s rukou. Oh! Já se ti nechci smát, radím, mě tě líto. Dobrý. Teď už to je fakt šok. Ti. No, pixla. Pixla? Jo. To je nádoba na něco. Miska, taková ta zavírací, plechová si to představuje. To je lehký sakra, tomu to říkáme furt, nějakou pixli. Braigl. Jako binec. Bordel, tak. No ano, nepořádek. Nebo, nepořádek, ano. Bordel. Jo, takže pětku, jo? A však máš... když to uhodl, co blbneš, jak mi dáváš slovo. Já už bych chtěl šokovat. No teď tě šokuju. OK, zicherka. Je to zichrhajska? Co to je? Jakoby špendlík, ale takovej ten... Ne, tak to ne. Ne, ne, ne. Ale jakoby seš blízko asi. Ta jehla? Ne, ale je to jakoby sponka. Taková ta klip-klap, taková ta dětská, jak tam máš třeba i, já nevím, berušku. A proč to není zichrhajska? No, co, jo, dobrý. Jakože je to jako nepřijde. Jehličky, no. Prý. No, tak schválně. Samrat. No. Samrat je jakože bloudit. Pomalu chodit, nebo jak to ne. Říct? Je to něco, co člověk dělá jako sloveso? Ano. Poflakovat, jakoby. Ne, to už jsi říkal. Žvanit. Samrat. Ježiš. Máš to ze slovníku nějakýho? Ne, já to mám od babičky. No, takže dáváš mi šok sedmičkou. Do ne, prčic. Radí. Do prčic. Radí, no, dej si to na ruku, dej. Oh my god, pojď. Do prčic. Oh my god. No jo, já už mám sedmičku. Doufám, že dám tady něco těžkého, protože chci, aby měla aspoň tu šestku. Fůra. Jakože hodně. To může být jako, že fůra věci jako hodně věcí, nebo fůra jako hromada. Oh my god. Ty jsi říkala to druhý slova, to je přesně ono. Jednoduchý ti dám. No. Zasnovat. To je jednoduchý jak fanfrpál, prostě verím potroby jako. To je fakt jednoduchý. Nevím, tancovat? Ne, rozmysli si to. Řekni to ve větě, já jsem ti to řekl tak jednou, jo, tak ve větě dobře. Dobře. Necasnuj s tím. Třepat? Ne, to je jakože, prostě jak kdybych takhle dělala teď. Oh, no, nedělej, tady no. No ale tak to je přesně, a ty bys mi řekl, necastuj s tím. No takže to je třepat. Tak jo, no. Já to uznám. Slovo třepat je nejblíž k tomu, co si myslela. Jo, dobře. Já jsem už naštvanej, já se omlouvám. Těžký život youtubera. Ježíš, jdeme se zakopat. Galáty. Jak? Galaty. Galaty. To si myslím, že je jednoduchý dost. Kalhoty. Jo? Jo. Můj druhý typ byly boty. A já teď mám teď úplně jednoduchý. No pojď. Džoganec. Plivanec? Ne, radí soustředit. Ale tak to tak zní úplně. Kus chleba. Ne, radí, ne. No už, no co to je? To je jako píchnutí od včely třeba, jako džoganec. Já se dám na druhou ruku. Jo. Wow, já jsem to měl strašně no. A dotkni se mě, jestli ti to taky špíme. Proč děláme takovou blbost? Mně to nic nedalo. Ne. Kaj. Co? Kaj. Kaj? Z jo. Kaj. Fakt? Je to ono? Ne, fakt? Ne, fakt ne. Čaj. Ne, není. Proč? Ne, ta a zní to bude dobrá. Kde? Kaj jdeš? Kde jdeš? No tak to je pitomý, ale. Máš pětku nebo šestku? Pětku. Vlastně. Řekni sír. Sír. To je frérko, ona se tam nechala. To byly asi všechny slova. A myslím si, že jsem vyhrála. No a to bylo pro dnešek vše. Tak se mějte hezky. A účet prosím.